Ahoj, já jsem Karin. Každoročně 5. července slaví Češi svátek příchodu slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. Ti přišli na jejich území, tehdy nazývané Velká Morava z Byzance, a přinesli sebou Čechům a ostatním slovanským národům křesťanskou víru a zejména vlastní písmo. V téhle lekci si řekneme, jak a proč slaví Češi příchod věrozvěstů Cyrila a Metoděje. Jak se jmenovalo písmo, které oba věrozvěstky přinesly? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Bratři Cyril a Metoděj přišli z Řecka na pozvání moravského vladaře roku 863. Šířili křesťanskou víru v místním jazyce a hlavně vymysleli písmo vhodné pro zapisování slovanského jazyka. Toto písmo potom bylo mnohými slovanskými národy po staletí používáno. Oslavy mají spíše oficiální charakter. Jejich hlavním bodem je slavnostní mše, sloužená nejvyššími představiteli církve za účasti politické reprezentace a hojné přítomnosti věřících i ostatních občanů. Největší mše, přenášená živě televizí, se koná v starobylé bazilice na Velehradě, centru tehdejšího státního útvaru Velké Moravy. Lidé se o tomto státním svátku účastní slavnostní mší či dalších oslav, nebo, a to je ještě častější, využívají faktu, že rovněž následující den patří mezi státní svátky. Berou si dovolenou a během volných dnů relaxují s rodinou či přáteli v turistických destinacích doma i v zahraničí. Ačkoliv se hovoří o Cyrilu a Metodějovi, Cyril ve skutečnosti prožil celý život pod jménem Konstantin. Jméno Cyril přijal asi až 2 měsíce před svou smrtí po vstupu do kláštera. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Jak se jmenovalo písmo, které oba věrozvěstky přinesly? Písmo se jmenovalo Hlaholice. Jeho autorem byl především Cyril, jeden z nejvzdělanějších lidí tehdejšího křesťanského světa. Češi a některé další slovanské národy ho používali do 10. století, kdy přešli buď k latince, nebo k cyrilici. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Jakým písmem píšete ve vaší zemi? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce.